Čau, vítám vás u dalšího videa po dlouhé době, bohužel na to teďka nemám úplně čas. Nicméně dneska to nebude z garáže, dneska to půjdeme trošku projet a hlavně umýt, pravděpodobně poslední jízda před zimou. Tam to je jako prase, nevím, jestli je to vidět, z poslední projížďky. Sice pršelo ještě před chvílou, ale třeba to vyschne. Uvidíme. Nic nového tady asi není, akorát tmavé lampy jsem zkusil dát. Ještě zháním tmavý přední blinkery, ale není to úplně podmínkou. Uvidíme, když se najdou někde. Takže teďka to pojedu umýt a pak pojedu na návštěvu k jednomu kamošovi podívat se, co on tam má v garáži. No, tak jo, tak nasadíme roušku, protože doba je jaká je. Jdem to umýt, tak zatím. Tak, máme umyto a jedeme na návštěvu. Je to jako nový. Doufám, že jsou slyšet tady přes ten. Tak, já jsem zpátky.
Doufám, že se vám těch pár záběrů, co jsem tam udělal, líbilo. No, myslím si, že auta má super. Hlavně ta T1, ta je prostě boží. Tak uvidíme, třeba někdy. A samozřejmě, kdybyste se v ní chtěli projet, tak vám určitě můžu dát kontakt. Půjčuje to na svatby. Asi ne přímo, že byste to řídili, to ne, ale za projížďku to určitě stojí, protože je fakt super. A i ostatní auta, vlastně i tu Kačenu, i toho Brouka, kdybyste chtěli na svatbě, na focení nebo tak, doporučuju. Taky jsem to měl, je to fakt super. No, bylo to jenom pár rychlých záběrů. A myslím si, že to je zase špinavý. No jistě. Nevadí. Ještě to asi před zimou, než to zazimuju, tak to ještě asi umiju. Uvidíme, jak bude čas na to. Nicméně doufám, že video se vám líbilo a uvidíme se u dalšího. Čau.